Mobil na dně rybníka a kouzelné lektvary. Tomáš Hanák na cestě z města ve 20 hodin. Realita překonává fantazii. Stačí správný úhel pohledu. Stalo se ve 22 hodin. Julia Robertsová a John Malkovich v slavném příběhu o Čekilovi a Hajdovi. Virtuózní herectví ve filmu Mary Reilly. Zítra ve 22.30 na ČT1.